Vážení návštěvníci, děkujeme, že jste si pro své vánoční nákupy vybrali právě náš obchodní dům. Rádi bychom vás upozornili na speciální vánoční slevy v oddělení sportovní potřeby. Vážení návštěvníci, protože letošní zima má být obzvláště krutá, zrovna jsme pro vás veškeré zimní oblečení značky Simzy a Cizany. Naleznete ji v první patře našeho obchodního domu. První patro! Vážení návštěvníci, protože Vánoce jsou oblíbeným svátkem především u dětí, ani my jsme na ně nezapomněli a proto můžete veškeré hračky v obchodě Toy Toy koupit až s 20% slevou. Musíme tento spor řešit takto. Co pak ho nemůžete vyřešit jako civilizovaní členové západní společnosti? Co pak ho nemůžete vyřešit ve wrestlingovém ringu? Ano, dámy a pánové, budete svědky nevídaného zápasu o panenku Bibi, která papá, čůrá, kaká, zvrací a krvácí. Tam bych zdůraznil, že oba aktéři dnešní v wrestlingové show jsou plně trénovaní profesionálové. A já bych každopádně poprosil vás, abyste nic podobného doma bez dlouholetého tréninku neskoušeli. A teď mluvím hlavně k dětem. Kdo vás dnes bude bavit? Bude vás dnes někdo bavit? Já bych ještě rád pronesl. Koleda Štěpáne, koleda se Štěpáně, nesu koledu, uklou jsem s ní na ledu. Co se někdo dál? Vyslechněte si krásnou. Ale, takže kdo vás dnes bude bavit? V levém rohu je to wrestlingový nováček. Váží 75 kilo, z toho většinu má v břišních svalech. Ale je naprosté minimum tady v hlavě. Je to strašný tačka Láďa! To je on! A kdo bude v pravém rohu? Někteří z nás již tuší. V pravém rohu bude starý wrestlingový mazák. 50-kilogramový kolos! Nese sem! Prosím, obrovský potles pro šampiona od Chima Majka! A dámy a pánové, co by to bylo za wrestlingový zápas, kdyby tu nebyl nekompromisní rozhodčí?
A vzhledem k tomu, že se jedná o bitvu o dárek, rozhodli jsme se pozvat osobu na nejvíc spravedlivou a co se nadělování dárků týče, nejvíce povolanou. Dámy a pánové, prosím opravdu obrovský aplaus, protože právě přichází Ježíš Kristus z Nazaretu! Dám jim já, až se do toho vloží. Takže chci vidět nelítostný boj! Fight! A však sobě! Tak tohle byl kašel přímo do čela! Zažený bohu! Ale hladě se ještě zvedá! Bohu jen plišákem přímovej hodně vytáhlý! Bože! Čeba to opět se zvedá? A dá na úplnou! Tohle jsem slyšel, jdu to čukrchat. Byl to slabivý chlapec, nedostane dárek. O, skor, udává má všichni tenčí. Vždycky všechny dáho. Vedne se, ale ještě se zvedá. A už vaše marmeládu na Linecký. Pánové, myslím, že toto kolo bylo skutečně krásné, ale vidět, že se naši aktéři ještě zakřívají. Já myslím, že vám zdaleka nepředvedli, co ještě od nich můžete čekat. Oh! Ale rozhodčí! Já myslím, že jsme připraveni na druhé kolo. To je lepší než Skorpiona z Mortal Kombatu! Tak to netrhání zpíte! Ale nechtěl použít svého medvídka, ale Hajkonsu používáte vzadu! Je to virtuál! Dada, teď mohu to tam skončit, to tam se ujímá, to snad není možné tohle, co? Sam si rád možná pohlad na chvíli. Až se probudí, nebude mít vánoční náladu. A to je to, že se... Yeah.